A dneska je Velký pátek, takže těsně před Velikonocema a my vyrážíme směr Velký Pavlovice na Moravu do Sklípku. Naše rodina totiž Velikonoce moc neslaví a tak jezdíme už asi 10 let vždycky do nějakého českého města. Posledních 5 let se to trošku zvrhlo a jezdíme vždycky na Moravu, na Košt. No a letos bereme i Lukisona. A o tom bude další vlog. Je 6.30 a já jsem po včerejším sezením nad vínem dokázal vstát a zkouším tady točit východ slunce, tak uvidíme, jestli to k něčemu bude. Ve Velkých Pavlovicích jsme si to náramně užili. Byli jsme ubytovaní v hotelu André, který je vlastně součástí šlechtitelské stanice, takže všude kolem byly vinice, což bylo úžasný. Prošli jsme si samozřejmě okolí. Prozkoumali jsme sklepy tohoto vinařství a byli jsme na degustaci. Na Koštu. Na Koštu. Cítíš jako a broskvička tam je. Je to víno na takový to prostě denodenní popíjení, bych řekl úplně bez problému. Jo, je krásně plný, jo, takový taky dlouhou dochuť má. Je cítit, že tam je trošku vyšší alkohol, ano, 13,5, jo, to znamená takový to pálení na jazyku trošičku až. Ale to vůbec nevadí, když je vyšší alkohol, je to lepší, když to jde na archivaci s vyšším alkoholem, že na archivaci se dávají vína s vyšším alkoholem. Jinak, co se týče gastronomie, tak to víno je třeba vhodný k nějakým bílým masům, rybám, méně tučné sýry, jo, může to být i k nějakým zeleninovým polívkám, jo, ty veltlíny se dávají. A veltlín pochází vlastně z Dolního Rakouska, jo, a nejlepší veltlíny tady prostě nějaká ta oblast toho Wachau, třeba takový Ruda Pichler, tam to jsou prostě úplně špičkovej vinař na veltlíny, on vyhrává prostě soutěže každoročně po světě s veltlínama a rýňákama teda. Máme krásný počasí a tak jsem byl zase běhat. A tentokrát jsem byla běhat i já. Dneska se běží v Praze půlmaraton, toho jsme se nezúčastnili, třeba příští rok. No ale nicméně, jak kluky říkali, nádherný den, takže jsme vyběhli a konečně jsem si našla čas i já, uzdravila jsem se a tak dále. No a bylo to teda trošku náročný, pro mě teda hodně, byl to takový trochu indiánský běh, nicméně uběhli jsme. 7,59 km, což si myslím, že je teďka na poprvý, na první jarní výběh dobrý, v čase 6,51 a celkem jsme běželi 51 minut, takže jsme si dali takovou necelou hodinku, ale bylo to strašně fajn, jsem teďka nabitá energií, dáme si oběd a půjdeme si užívat slunou Prahu, pravděpodobně někam na pivo.